Proč jsem vyměnil starou kartu za novou technologickou jedničku Pegasus Sim Toolkit? Jednoduše, protože jen cvaknu a mám to. Sport, zprávy, kultura a... Takže ty už jsi na to přišel taky, jo? Pegasus Sim Toolkit. Nejchytřejší SIM karta na světě. Od nejlepšího GSM operátora roku. Kosken Korva. Nejlepší je originál. Jedno tajemství pleti bez vrásek je již ve vaší pleti obsaženo. Koenzym Q10. A nyní je v tomto krému. Čím častěji ho budete používat, tím méně vrásek uvidíte. Pleti vlastní Koenzym Q10. Právě teď v nových krémech proti vráskám od Nivea Visage. Důležité vědět, jak spolehlivě ochránit vše, co máte rádi. Bramak, střecha na celý život. Dobře si vyberte. Týdeník televize. 6 stran televizního programu na každý den. Staňte se předplatitelem a vyhrajte televizor. Každý týden 10 výherců. Volejte 0800 10 10 20. Chceš víc? Sledujte bílý bod na obrazovce. Akční týdny. Po třech vteřinách ucítíte, jak jste přitahováni neznámou silou. Jubilejní Golf. S motorem 1,4 za 399 tisíc. 1,6 za 419 900 korun. Na výhodný leasing do 31. května. Volkswagen Akční týdny od 9. do 24. dubna. Víte, co je doopravdy síla? Vyzkoušejte tohle. Airwaves. Nová žvíkačka s inhalačním účinkem. Chutná skvěle a žvíkání z ní uvolňuje aktivní výtažky mentolu a eukalyptu, které rychle pomáhají uvolňovat vaše horní cesty dýchací. A účinkuje dlouho. Vyzkoušejte sílu nové Airwaves. Žvíkačky s dlouhotrvajícím inhalačním účinkem. Beethoven. Tak o co jde? Pojď. Beethoven má přítelkyni. Co je tohle? Bernardinní rodina se rychle zabydluje. Taťka Newton nesmí nic tušit, ale všechno se samozřejmě provalí. Smečka malých Beethovenů se žene i k vám. A načasovali si to skvěle. Beethoven 2 na Velikonoce na Nově. Udělejte si pohodlí a objevte kvality nové Vectry. Je atraktivnější, prostornější, má skvělé jízdní vlastnosti. Její motory jsou silnější a úspornější. Nová Vectra. Auto plné energie. Že vám náhodou dojde Happy Day. Mějte doma alespoň několik kilogramů čerstvých pomerančů. Snad to nikdo nepozná. Happy Day. Čistá ovocná šťáva. 100% Rauch. Stop it.
Teď s kreditem na 12 měsíců. Pegas Twist. Nevaž se, odvaž se. Že každý den je důvod k oslavě? Důvod se vždycky najde. Now I'm close enough. I'm close enough. Close enough to kiss. Close enough to touch. Close enough. Close enough to kiss. Představujeme vám novou baterii Energizer, která má sílu 8 v 1. Takže už nemusíte baterie tak často měnit. Nový Energizer Advance Formula. Právě teď o 25% levněji. Dva velcí sokové a jediná žena. Julie Ormondová, Richard Gere, Sean Connery. Nespoutaná láska mladých secí a uctívaný král, kterého nelze oklamat. Svobodný rytíř Lancelot a nejmocnější vládce dávno věku Artuš. Velkofilm na velikonoční pondělí. První rytíř na Nově.